Dobrý den, jmenuji se Veronika Wernerová a vítám vás u představení mého projektu Léčení skrze metodu Theta Healing. Tak, tuto metodu jsem objevila před několika lety, velmi mě oslovila jako klienta, velmi mi pomohla a přednedávnem jsem se rozhodla se v této technice dokonalit a učit se jí, abych mohla skrze tuto techniku předávat léčení a pomoc druhým lidem. Cítím, že mi to velice jde a že mohu být takto prospěšná a můžu ještě více rozšířit nabídku mých služeb. Tak, metoda Theta Healing je soubor technik, které umožňují přístup do našeho povědomí a našich přesvědčení, která nám již neslouží pro naše nejvyšší dobro. Zároveň se s touto technikou zpracovávat různé bloky a podpořit léčení. Je možné vytvořit nový systém přesvědčení. Tak, zakladatelkou této metody je Viana Stabel, která zjistila, že lze se napojit na nízké mozkové vlny hladiny Theta a díky tomuto napojení provádět léčení. Proč jsem se rozhodla využít příležitost HitHitu je, že mám za sebou zatím dva kurzy a ráda bych pokračovala v tomto učení, více prohloubila tuto techniku, ale ty kurzy jsou pro mě finančně náročné a proto jsem se rozhodla vytvořit tento projekt, tuto sbírku na pomoc vlastně mého studia a mého prohloubení v té technice, na základě toho, že si můžete předplatit moje služby. Tak, pokud vás to osloví, přečtěte si více o mém příběhu a budu ráda, když mi budete chtít přispět. Můžete přispět buď to formou dobrovolného příspěvku, nebo si koupit nějaké moje vytvořené vůně, které jsem sama míchala, či si můžete zakoupit meditaci, která vám pomůže s daným tématem té meditace, kterou vám potom pošlu, anebo si můžete předplatit sezení se mnou. Sezení aktuálně probíhá online, takže se domluvíme na termínu, propojíme se. Nejlépe, když přijdete s nějakým problémem, s nějakou tíží, kterou si řešíte a chtěli byste s ní pomoct, a podíváme se skrze metodu Theta Healing na to. Tak. Já vám moc krát děkuju, budu ráda za každý váš příspěvek a za případné sdílení. A moc děkuju, přeju vám spoustu krásných dní, spoustu světla, spoustu lásky. Děkuju.